Nakopali zadek koroňákovi a teď je konečně čeká hustá challenge v Telce. Telců. 8 influencerů se na 3 měsíce sestěhuje do jednoho vymazleného baráku, aby tu hrálo o tvý lajky. A tomu, kdo jich dostane nejvíc, dáme 0,5 mega na ruku. Lighthouse. Nová reality show od 19. dubna vždycky předprostřeném na Primě.